muzikant, toto vidím na ňom. Ahoj. Ahoj. What language do you speak? Môžeme česky. Česky, česky môžeme. Ne, ale odkiaľ, slovensky, trošku odkiaľ, rozumiem. Odkiaľ pochádzaš? Hej, pôvodne ze Zambie. Uh-huh. Z Lusaky? Hej. Alebo z Copperbeltu? Ne, z Lusaky. OK. Dobré, dobré. Dobre, dobre. Ale žijú v Česku, no teď. OK. A kde v Čechách? A v Praze. V Praze. A voláš sa krstné meno? Ja som Milan, toto je Marcel. Stanley. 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 Dobrý večer. Dobrý večer. Mluvíte česky? No, po 10 pivech, jo. Žijete asi v Čechách? No, žiju v Praze, no. V Praze. Jak se vám tam líbí? Líbí se mi Praha, no. Hmm? A co se vám tak nejvíc líbí na Praze? Fungující doprava, perfektně. Mě by zajímalo, jestli se vám v Čechách nebo v Praze líbí ženy. No, to je jasný, že... A jaký, jaký preferujete? Já jsem vždycky měl radši černé vlasy, no. Ale teraz už... Já si myslím, není, já si myslím, že všechny ženy jsou krásné. A prostě asi jde spíš o osobnost, že jo? Koho člověk hledá. A o tě pívám. Dobrá odpověď. A nebo... OK, a vy budete zpívat, teda hovoríte. Budu zpívat jedno, co jsem složil česky. Vy skládáte pesničky po česky? No, skládám, no. Já jsem právě skládal, když jsem přijel hned, aha, ale pak jsem to vzdal, protože to bylo pruser. Ale... Víte, no, ale... koľko prúserov som ja v 90. rokoch vydal na CD-čkách, jo, a úspešne ich predal? Víte, kolik ja som napsal písniček, ktorý byl úplne nechutný. A stali sa hitmi. Jo. Tešíme sa. Nech sa páči, ako by povedala Bíla. Pane soudce, mám dôverný prípad. Kamarádka mne ubližuje. Normální člověk myslí na sebe a dělá svoje věci, ale ona mě nedává pokoj, nemohu spát, myslím na ní každý den. Moje srdce bolí, když tu není, vše, co dělám, dělám kvůli ní, aby byla šťastná. Paní doktorka mi říkala, že moje diagnoza je komplikovaná a vědecky nedokáže vysvětlit, ale kina to neexistují. Pane soudce, jsem ztracený případ. Zasloužit trest a to se stát mou ženou na doživotí. Zasloužit trest a to se stát mou ženou na doživotí. To je krásný. Na doživotí mou ženou. Já bych asi řekla jediný, že opravdu zpíváte tak, jako mluvíte česky. Nicméně mě jste tak pobavil a jste tak zábavná osobnost, že bych vás moc ráda ještě jednou potkala. Děkuji. Stanley, máte to na internete? Dali ste to na YouTube? A ešte ne, ale... Najvyšší čas. To je hit. Je. To je virálny hit. On je v takej tej zóne takých tých hitov, ktoré sa stanú populárne nie kvôli hudbe a textu, ale práve kvôli hudbe a textu. Nebudú to hrať v rádiách. Ja ťa rozumiem. Mne sa na tom líbila hlavne jedna vec, že všichni, co píšou texty, tak se tak snaží rýmovat, a vy jste tuhle tu disciplínu absolutně vynechal. To není můj problém. Ne, právě. To nemá s rýmem nic společného. To je super. Krásný, miluju tě a za to dostaneš do životí. Pojďme hlasovat, u mě je to velké ano. U mě taky velký ano. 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 Čtyřikrát ano, postupuješ, pěkný večer. Tak
úžasné. Počúvaj, okamžite tú nahrávku, ktorú máš, natočiť k tomu na jednoduchý klip, ako ideš po Prahe, alebo sedíš doma. A na YouTube s tou pesničkou. Vieš, koľko to bude mať videní? Veľa. Veľa. Áno. Hodne. A poprosíme ťa, aby si nám poslal link potom. To bol si skvelý. Čau. Skvelý. Čau. Bolo to pekné stretnutie. Ďakujem ti. Drž sa. Čau. Tá ďal to. Yeah. To bola charizmička. To bola charizmička. Takú sme hľadali.